Já bych tady varoval před nějakým zjednodušujícím pohledem. Nebylo to ani předtím o sektorech a není to ani teď. Jo, jistě, když se hodně stavilo, tak stavebnictví jelo, když se staví málo, tak stavebnictví jede málo. Nicméně já hluboce věřím v individuální pohled na klienta, jeho potřeby, na podnikatele, jeho potřeby, na firmu a její potřeby a v každém sektoru, v každé době nacházíme velice dobré podnikatelské záměry a skvělé firmy. I ve stavebnictví, které tak dostává na frak jako ze všech stran, my jako banka investujeme, podporujeme, financujeme hodně podnikatelů a firem, který staví, mají zakázky, mají naplněnost, rozvíjejí se, ať v České republice, nebo to exportují. Není to o sektoru, je to skutečně o individuální firmě. My jdeme, když vezmu základ rok 2012, jdeme ze 3 miliard, v roce 2015 očekáváme 6 miliard, takže ten nárůst je tam obrovský, jenom v tomhle roce zvyšujeme zhruba o miliardu tržby. Jsem rád, že to máme podpořený kontraktama, který jsou platný dneska, není to žádný malování nebo nasazování růžových brýlí a věřím, že toho dosáhneme. Trošku u nás teďka trápí problém kapacit, kdy máme samozřejmě na trhu problém sehnat adekvátní zdroje, tím, že jsme zaměřená firma na výrobu letadel, technologii, konstruktéry, tak tady máme teda problém, ale myslím si, že to nějak překonáme. Náš zákazník Bombardier zalítl letoun CS-100, což bude vlastně nový typ letounu pro tu, dejme tomu, regionální dopravu a objednávky, který dneska již má řádově 350 kusů, nám dneska už dává zajištění výroby na dalších 5 let, takže to je jeden z prvních projektů. Další projekt je pro společnost Embraer výroba části pro vojenský transportní letoun, takže to jsou všechno věci, které už jsou podepsané, samozřejmě vždycky záleží na tom obchodním úspěchu. Pokud se týká teritorií, tak pro nás Rusko. Tam silně meziročně rosteme v řádu 15%, 20%. Jižní Ameriku, na kterou se hodně soustředíme v posledním období, Spojené státy, které se probudily a jedou dále, Německo. Bezesporu, tam máme velice silnou pozici. Čili tady tyto oblasti, které nás v podstatě i dnes živí. V tuto chvíli na Slovensku jsme už sice jednička, v Česku jsme dvojka za Coca-Colou. Třeba se chceme stát někdy jedničkou. Na to potřebujeme investovat, potřebujeme platit těm restauracím. Tak máme nějaký na to projekt, máme na to peníze vyčleněné, dáváme restauracím peníze dopředu, to se restauracím líbí, ale samozřejmě, že to dopadá taky někdy špatně a ty restaurace nás okradou, nebo nám ty peníze nevrácejí, anebo nemají ty dělky takové, jaké mají mít obchodníci, když je přitlačíte ke zdi, že to nesmí dělat, tak oni dojdou až k tomu, že raději, než by tedy peníze investovali, tak raději si je nechávají doma a neutratí je. A to je zase úplně extrémní příklad toho špatného, že já bych je měl hlídat, ať oni neutrácejí a nutím k tomu, ať utrácejí, protože jenom za utrácením je nějaký další růst. Je to o tom, že firmy se asi nemůžou úplně prošetřit, ale musí vydělat. A aby vydělali, tak to někdy bolí a potřebují správně spíš ty peníze investovat, než aby je zavírali do kasičky.